Moniko, řekl jsi Chandlerovi, že jeden chlap u vás v práci je největší srandista, co znáš? Jo, no a? Ty bláho. Fakt? Co pak Chandlera neznáš? Tak proto se chová tak divně. On žárlí? Vždyť je to šílený. Jeffrey se mi vůbec nelíbí. To je jedno. Bejt vtipnej je Chandlerova parketa. Víš? A Rossova je zase... Věda? Univerzita? Být dobrým tátou? Ne... Nechápu, že ho to tak naštvalo. Moniko, budeš to muset napravit, protože se cítí jako... Ahoj. Čau, ahoj. O čem mluvíte? Najali jsme s Rachel mužskou chůvu. Chlap, že dělá chůvu? Takže chůvák. Víte, nevadí mi mužská chůva, ale co nesnesu je mužská kojina. Máte formu, mistře? Kdybych věděl, že přijdete, koupil bych pizzu navíc. Tak dost, přestan. Co je na tom tak k smíchu? Já nevím, asi způsob, jak to říkáš. Tak srandovně, jsi srandovní, srandista. Takže ty si to vykecal. Jo.